Počet obětí zemětřesení v Nepálu už přesáhl 7 tisíc a ještě dnes, 8 dní po katastrofě, našli záchranáři v troskách další 3 živé lidi. Turisté, kteří navštívili zemi minulý týden, si na místo zážitků z krásných hor, hinduistických a buddhistických památek přivezli nepříjemné vzpomínky. Zřícené domy a stovky zoufalých lidí bez domova již nemají kam odletět. Z Čechy, kteří zažili zemětřesení přímo v hlavním městě Katmandu, natáčel Martin Mikule. Centrem města se šíří panika, řada domů se mění v hromady sutin, po ulici pobíhají zranění. Jen po zhruba 15 minutách ale přichází další otřesy, které se v různé intenzitě opakují i následující dny. Protože byly další a další otřesy, tak jsme nechtěli spát v hotelu, protože jsme vlastně ještě společně s dalšíma lidma z hotelu i s těma vlastníkama hotelu, ty vlastně našli takový jako park, kde jsme potom všichni byli. Všichni nebo někdo zůstal v hotelu? V hotelu zůstal jeden ruský občan, který mu to bylo úplně jedno a šel si lehnout až do 6. patra. I když jejich hotel i další otřesy ustál, Anita s Tomášem se do něj už nevrací.